Naše cesta do Tibetu začíná tady v hostinském pokoji, kde si balíme naše věci na cestu. Na druhém válendě jsou věci mé ženy, který se do Tibetu vůbec nechce, vůbec se tam netěší, má tady nějakou první pomoc a myslí si, že jí to pomůže v 6000ových výškách. Nikam nechci, nikam nepojedu, nikam se nechá, tak nevím, co mám dělat. No zabalit se. Jo, a ještě nevíš, jaký tričko, že jo, vlastně si říkala. Nevím, jaký tričko, nevím, kolik bod, bude tam příšerná zima, bude tam strašná nadmořská výška. Já jsem dítě z Polabské nížiny, 3 metry nad mořem a teď mě ženou do nějakých 5000 a vůbec nechci. No, no ale budou tam hezký kláštery. Tam v těch 5000 nebudou. Ty budou vejš, no, 5200 je tam ten. Ne, nikam nejedu. Tady si lehnu, tady zůstanu, já tam nechci, já jsem si to nevymyslela a zůstanu doma a budu nad Labem a ne někde v Everestu. Pod Everestem. Vypadá náš první pokoj v Číně, v Pekingu. Z ložnice máme průhledové okýnko rovnou na záchod. Dobrý to je. Co tady všechno je? Jo, to je sprcha jako. Aha, to je sprcha, tadyhle je. Umývalý rukou. My máme skříň. Krásný psací stůl, možná, že tady bude i Wi-Fi. Je to tady docela hezký. My gummy hair.
Jsme na náměstí nebeského klidu. To jsou astry v zakázaném městě. Ale byla kivová. A budu dělat, ani věnou. A měla zobák s krkem za tím. To je tady to. Vykuzená. A já jsem to sežral i s tím zobákem. Ten jsem vykuzený, jinak jsem to sežral všechno. Kuk je tam. To bylo tak dobrá. No. Já jsem říkal, že je u Kingry Chinu, ale já už vím, že Já už šetřím. Na to dobíhám jako rychlý, no, ale já ho doběhnu. Sichuan is the south part of China province. Na zdraví, na velkou čínskou zem, ať jen, hurá, desinfekce po snídani, bacil tady lítá. Co jsi nám to koupila? Vodu a chleba, základní životní potraviny. If you want to meet your friends and relatives of please take your platform tickets and a movie. Ale to je z něčeho jiného. To je třeba tady nějaká... Nějaká... No, spíš pořekne, nebo...
站台上也有上车的旅客，请抓紧时间上车厢往后站，在安全白线以内送客。列车开动时，请您不要合车。Ta stanice je o 72, no, ale vždycky, co do teďka ohlásili, tak to nikdy nebylo. No, tak já nevím, jako z těch mraků na zemi, jo, z jiných jednoho mraků, že tam to bylo jako mraků mnoho. A ty hody samozřejmě vyšší, které by tam nebyly vyšší, ale fotky se úžasní. To je by nebylo špatný, je tady mnoho mraků a fotky špatný. Tak jsme právě na nejbližším bodě trati 5072 metrů nad mořem a všechno, co jsme měli evakuované, tak se takhle trošinku nafouklo. Včetně nás. Včetně nás. Místo sýra mám polštářek na spaní a kafe se mi nevejdou do paťohu. Všechno se nám odevřelo, nafouklo, protože tady je řídkej vzduch a podtlak už téměř. A už jsme si museli pustit tady outlook. A jsou jaci? Tam jsou jaci. Asi tak, ano. Tak jdem. Kávovar po počínsku, jo? Nebo... Já se vždycky naštěvím. A jako to kafe chce to takhle volí, tak je to už bunda už, jo. Jo, ještě to čurá někde vzad. Tačí. No, ještě malinko. Aby to nebyla opravdu, no to je na málo vody, tenhle pěkný. Jo.
stačí. A na co jsou tady ty puntíky? To mi nesmí ovládat. Power heat. Stačí, že tady menší. Jo, takhle. Tak. Hned zamíchat, že to mám udělat. Oni tady měli třeba lavory, celý umyvadla, tak to se potom natáčí tady. Spouchali se na A ještě nám ukáž záchody, jak vypadají na kameru. Tak já jdu s tím kafem na stranu, musím se tam sedat. Ale ten je docela čistý, tak já sem pak půjdu. Takovej hezký záchod. Tady je A máme tady jako hezký umývárky taky. Krásný. Jo, tohle to. Jo, to by tam měla. Tohle je evropská, tadyhle to je čínská. A počítání místních peněz, to je docela zajímavý. A? Šuva za něm. Nevadí, hlavně řeč. Včera měl rejží a tady bylo maso všude. Ve třech přihrádkách bylo maso včera. Tak my se protáhnem. Jsme zastavili právě na nejvyšší zastávce nad mořem na světě. Ne, já jsem si koupila taky, děkuju. Mně se prostě ty pacičky nesetkají. No vidíš, a je to tam. A ten knedlík, ten je suprovej teda. Dobrý. Já myslel, že je s nádivkou. Já jsem si taky myslel, jak pan Ráda do toho kous, tak to nic nebylo. Já myslel, že to máš nějaký ubrousek zmuchlený. No to je, jak když si udělal kralky máš pod tím pod bradou. Ten kynutý těsto, jako bez barvy, chutí zápachu. Tak. Přesně z toho typu. Takže máš nějaký ubrousek pod bradou. Široký záběr, kdy tohle ten městský. Musíme kamerovat tam, už jsem vařila. A to je ještě, co mě hodně. Čeji ní budu dát? Čeji ní budu dát? Měli jsou svojho koťa, to koťa je nový. Jo, ten koťa je sám. Když mi tady svítí červený světýlko, to už se blíží konec baterek, ne? Thank you.
mají ty děti. Takže tady nemají. Balagánce. Jo. A tam ty dvě. Občánku. Jak se vám sedí? Paráda. Paráda. Tady můžete fotit nádraží vpravo. Abych toho měla čím míň. Doplatila jsem na to několikrát, mě to trestalo, že jsem prostě neměla. Toho, a teď je ten základ slunce a právě to všechno. Náklonoměr a vejškoměr normálně. Jo, tak, a je venku 21 stupňů. No, my to tak jak čouráme, tak to zajímá. Myslím, že jsme spátečnice, nevydržíme v tomhle plateformu. To bude moc vidět, větší 850. A jsme teda 3600. Já asi potala na hodinu. Autě, tak poslouchejte, dneska a zítra žádný pivo, paní Macháčová, dneska a zítra žádný pivo, žádný alkohol. Mě ty lžíce přibej. Já jsem byl po těch číňankách. Kameruju náš haský pokojík. Tak jak jste se vyspali s horskou nemocí? Špatně, já měla hada na prso. Posádka opět kompletní a vyrážíme na prohlídku Lhasy. Potřebuješ pustnout, takže zapomenu dej. No kdyby tam byl ten kyslík, tak jsme si fakli teda takový protože mám příšernou vysokohorskou nemoc, tak tohle to je potala. Thank you.
si budeme obědvat. Já jsem tě do něj trošku jako hučel, jo, tak jako bezradně, jo, to jsem takový sibiřán, sibiřán, jako to si kapituloval, no. Ale jako ono kvůli tomu, ale na jednu, peněz uměl, jako, no. No, na jednu věc to bylo dobrý, že nejel, víte, na těch tě pět. To by bylo fort taky, jo. A šestej by si nikam. To jsou ty sloupy, které svítí barevně tady. Please one more. Yeah. But in Tibet, we have about four different kind of the meat. Uh-huh. Otherwise, we never eat. We don't kill any animal. Mm-hmm. Because, you know, if you kill animal, that finish the one of the life, right? Mm-hmm. Somebody, you know, kill you, how are you think about this, mm-hmm. right?
just different body. Taťko, motej. Motej, motej. Nudlová polévka je naprosto nezvládnutelná. Nudlovou polívku se jí bůlkama a ta voda se pak vypije nebo vysrká správně čínsky. Musíš přitom dělat ale neslušné zvuky. Dobrý. Je. Nakonec přišel melón. Tak nám ukaž, co jsi koupila. Já jsem si koupila spray s kyslíkem, protože zítra jdeme do 5000 a tam bych umřela, protože umírám i tady v necelých 4. Kyslíkový spray. To jsou bublinky, ano. Tak a teď to takhle funguje. Tady je hadička. Tady se to rozšroubuje. Našroubuje. Tak. A na to se dá ten dechací. To našroubuje. Já jsem nešikovná. Tak a buď se tam dá hadička. A pak se to dejchá do nosu. To s tebou nešvihlo. A nebo se to odšroubuje. A pak se tam dá ten vršek toho krytu. Takhle. Tady je dírka. A je z toho náhubek. No, koko, špatně. Dost, zítra na 5000. A to je dobře. Thank you.
Teda to na chvilku. No, tak když dělají zatáčku, tak musíme jít nudy. Lopatu a jde nakládat na buldozer. To je neskutečný. K tomu dlouhou sukni a příští rok tu bude stát supermarket. To je krásné. Přímo se odbudu, které to nás poznávali. Já ty nemůže, no. To byla nějaká. Tady Ale si pojď natočit našeho kamaráda, prosím tě, než nám utečne. Hele, už běží další. Na českou sušenku, to je reklama. Kde ty jsi dostal sušenku? Super je dobrá, viď? To by dali cigarety, jo. No teda. Mají maskáče? Nebo co ten druhý dostal. 今天是老师的节日。哦，教师节啊，教师节，今天。学个英语吗？学个英语吗 ？Thank you， 不要 Thank you 啊，要跟他说 Thank you。Dostanu. Teda nevím, jestli vám to bude děcka podpůsobit. Taky malý můj. No, je to malá, jak má ty to dítě na těch dvách. Pana vesnice přijde. Tak komu ještě jsme nedali? Ten malinký, ten je nejlepší. Ale to je nejtlustší. Jo, ale že ho unesl celo ta malá. Že jí to nevadí. Pojď taky. No hezky. Tak, ještě máš? Mohli je. Já pojedem. Kdo tam nosí od stavu a všem teda? Tak ještě tady. Ty poslední se vám zakrmíme, co? Vy chtěli cigarety určitě, ale... Tyhle už jo, veď. Yeah.
tam šumí s tím dají opat, jo, prosím. Ujď! Have an important to see this Tashilumbu Monastery. So Tashilumbu Monastery is the first holy in India. Thank you.
na kameru. Ještě na kameru. Dobrý. Can I have some more tea? Tea, yes. Rest. To rejšiš tea? To někdo rejšiš. Ta brána je krásná, už jsem nestačila na chvíli. Máme to mají taky zavřený pro lidi. Jsme v Šigace, úplně překvapivě v luxusním hotelu. Ani nevíš, co s tím tady? V kterém je toaletní papír, což v Číně neznají. Je tady mejdlo, je tady šampon. A jinak je to takovýhle pěkný, parádní pokojíček. Tady je varná konvice, já jdu uvařit pravý zelený čaj. Ježíš, co to tady všechno máme? To nepasuje. No a výhled máme samozřejmě na Himaláje. Ještě trošku? Ne. Už je to tam. Ještě bude dolejte. No ještě do kapec. Honio! Tak jsme 5000 kilometrů od Šanghaje. Často používá. Tady je věcí. Tak a už nemám. Ne, to už máš. No to už máš. Tady máš. Ty máš peníze, nemám. A všechno jsou potřeba.
Mám taky v autě. Proč? Tak jsme zastavili na nějaký výšině 4 500 metrů vysoko nad mořem. Furt nám tady nutí nějaký praporky, který se přivazují sem. Tak je 11. září 2007, zhruba kolem poledne, ve výšce 5248 metrů nad mořem. A je tady teplota 10 stupňů. Špatně se mě dejchá. Tady cesta končí, protože spadnul most. A musí se jet brodem. On tam drží tu ruku, když ani nezapnu. Já bych to vzal ještě do té louže, tadyhle. Já bych se ještě jednou probil. A pozadu. Na zpátek začátku. Thank you.
zase ty podniky tě nedají jen tak peníze, tak třeba jsem měla tušku, tak jsem to zapomněla. Co v tom je? Jo, to jsou ty půlky. Já si nějaký sebou. No tady je má aspoň takhle, ta v té restaurace měla, že to vypadalo, že... Já jsem nadšený z toho, jak je... Tak tady, hej Jirko, prosím tě, ty seš... Hej, já jsem rád, že půjčám z Česku na to si vidíte. Ty kam na odprostě jsou ty. Já si musím být. To je totiž nemá. Češíme se na tibetské nudle. Tady chvilka pohody u těch cestovních ultrapánů, že? Nebyli trapy, tak jsem musel mít tu čitru. Vlesu kamen. Tohleto je zatím jenom kost z jaka. Živej jak. Přijde tamhle za chvíli. A tamhle, už na ně jdu. Ten chroustá co? Takový tvrdý bodlák a on to škube jak... Oni to stačí. Jedenáctého září, asi 2 hodiny odpoledne, 24 stupňů, no prostě pohoda. S výhledem na Mount Everest. Až na tu výškou nemoc by to šlo. No, no má. To je tam okolo toho nahoře. Co? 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 Zkusím takhle přes sklo. Kamera, kačer! Tu nudli hlavně. To by už nemám. To je radosti. Říkej mi, že tohle to nevyžebrala, že jí máma koupí takovýhle pitíčko. No to určitě to nemá. To je velká vesnice. Protože ona mi říkala, že to zrávně tak. A říkala, že jí kamarád bude otvírat. Korálu kolem krka, špinavá, jak neubytek. Jo. Odjet, 40, 60.
tady spíme. Ale přímo z pokoje máme výhled na Mount Everest. Ale má to okno. See you later. Bye bye. Tak jsme vylezli na základní tábor. Ve výšce 5200 metrů tamhle píšou. A to, co je tam vzadu v těch mracích, tak to je Mount Everest. Chomolungma.
갔다 러시아 거는 자꾸 틀을 쏜다고. Na obědě v další vesničce. Je to první vesnička pod sjezdem pod Everestem. Pan průvodce nám totálně skolaboval, chudák, přestože ani s náma na Everestu nebyl, ale asi nic nevydrží. Tady máme okýnko na vydávání obědů. Ta hospůdka maximálně zdobená, zahadrovaná. Jsou asi hospodský. Asi se tu často spí, protože každý roh je úplně plný dek. Tyhle ty mají možná ještě hospodský kladání dvěrka. Vyšívanýho jaka, to jsme taky ještě neviděli, to se tady teda vyřádili. Taťka si objednal chicken, tak teďko čeká. Tady jsou v koutě další deky. Zatím máme jenom zelený čaj na stole. A klasický nezbytný kamna, v kterých se pochopitelně topí buď ovčím nebo jačím trusem. A vaří se tam voda na zelený čaj. Tohle je komín. A ještě je tady super elektroinstalace. Hadrový strop, hadrové vedení a v tom je spořivka. Super. A nedaleko od toho vede do hadrovýho stropu prostřižená díra, tam tudy vede komín. Bezpečnostní technik by teda tady vomdlel. A na hodinách máme půl jedný. Vesnička, v které jsme byli na obědě. Taková hrozně akční. Tady jsme byli v tomhle restaurantu. Ale
Naprosto typiš. Egyptská zajímavá, plná ušmudlanejch hospod pod horama. Tady to modrý dítě, na konci ušmudlaný, to je ve školní uniformě. Ty děti jsou ve školních uniformách. Ty se neperou asi celou školní docházku. Tak jsme v dalším hotelu ve městě Lhasa, který vypadá úplně stejně jako ten v Lhase. Ne v Lhase, kde to bylo? Jinde.
Thank you.
Stojíme na náměstí osvobození, samozřejmě v uvozovkách, Tibetu. Před námi je Potala, hlavní palác Dalajlámy. Postavil ho 5. Dalajláma. A za námi je pomník osvobození Tibetu. Nejluxusnější třída. To je takový Václavák Velhase tady.
samozřejmě. Bohužel se vracíme, no. Žulka jede se s oslama. Nebo s jakama. Já blbý, ale dítě, jde s jakýma.29度，29摄氏度，83华氏度，飞机海将滑行短距离，请您降。
taky myslela, že nabízejí aspoň čaj, kafe českým a tady nepřinesli ani zelený čaj. Thank you.
Celý den. Tak pojďte na kafe. Number 3, 8, 2, 1, H, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4